Zdraví vás Muldere u dalšího pokračování A Plague Tale: Requiem. V předešlém díle jsme se dostali z podzemí, kde se nám už poprvé ukázali naši malí chlupatí kamarádi. No a my se teda dostali ven. Nacházíme se tady pod věží a musíme se dostat do ní. Uvidíme, co nás tady bude čekat. Ale jak tady je tohleto obilí, v kterým se můžeme schovávat, tak to vidím spíš na nějaký vojáky. Uvidíme. He really is in the tower, and they'll storm it soon. Lucas, this is our last hope to save Hugo. Yes, we must get Magister Vaudin out before their chief arrives. Come on. Olala, hele se, kde se tady vzal fešák? A tady máme nějakýho lučišníka. O něj bychom se mohli postarat. Jako prvního. Tady cesta nahoru nevede. Musíme potichu, kdybych začal dupat, mohl by mě slyšet. A to není dobrý. Tamhle vzadu je nějaký fešák. Kde pak tě máme? We can't fail. Hugo's life depends on us. Jo, on je teď v pohybu. Doufám, že mi sem nevleze. Ne. Když u toho takhle řve, tak se nedivím, že by nás mohli slyšet, ale... Teď konc momentálně... Cápek je venku, na to opatrně. Momentálně tam asi nikdo nebyl. Ten má helmu, s tím nic nezmůžu. Tady je taky frajer. Takže já bych vlezl asi tady do obilí, počkal bych, až projde, si nějak projde. Jo, už jde. A malinko bych ho přiškrtil. Doufám, že teď není někdo nade mnou, že to svítí nahoře. A nebo to je on. To spíš bude asi on. Nějaký loot? Nebude? Nope, mám smolíka. No tady máme čuníka. Tamhle jeden fešák, tamhle jsou další. A já bych se zkusil podívat tady k tomu frajerovi. Ajajaj, on jde, myslím, zrovna teď ven. Nejde. No, ale je jich tady požehnaně, by the way. Takže já si vlezu sem konc. Jak zrychleně dýchá úplně, že jo? Pod náma se tady nachází ten voják. Ty brďo, ale jich tady opravdu fakt hodně. Já nevím, jestli tohle nenechám bejt, ale... Tohle nebylo dobrý. Dobrý, uf. A kdybych měl třeba jistotu, že je někde dole nějaký další nůž, tak bych ho zapíchnul, ale... Tamhle ten s tou torčkou je docela uvězněný, ale furt má torčku. Tenhle ten žádnou torčku nemá. Kde pak seš? Už? Ne. Támhle jde. Tak. Tohle jsme se zbavili. No, a nic tu není kloudného. Akorát máme jistotu, že nám nebude koukat dozad. To je všechno. Takže o jeden nůž míň. Tak, tamhle ten je hodně pozornej. Potřebuji zapálit tamhle tu pochodeň. Jo, to by mohla být cesta. Takže vememe styk. Oh, ulala, pozor. A nic se nehýbalo. No, nejdeš sem, viď? Tak, teď potřebuji vypadnout. Ne, tohle bylo blbý. Tohle bylo blbý. A jsem jasnej, ne? Bodnout ho nemůžu. A že zrovna jde po mně tenhleten, to je dost blbý, no. Jo, on je támhle. No, jenže oni teďka zburcujou všechny ostatní, že jo. Ty krysy mi nedovolí jít dál, to je dobře, jen tam pěkně zůstaň. Oh. No, jenže blbě, že já se teďka blbě budu dostávat támhle, že jo, protože on tady hlídkuje. Kdyby ho já mohl nějak sejmout? Já to asi restartnu ze záchytného bodu, protože tohle je špatný. Jak mě viděli... Já doufám, že to není od toho momentu, kdy mě už hledá. Jo, je to od toho momentu, kdy mě už hledá. Oh, jak se sem dostal, frajer? Teď se potřebuji rychle dostat sem. A kde je tam ten frajer? Jo, on šel úplně někam jinam. Paráda. Rychle zapal to. A já se musím dostat sem. Tady už budu víc safe. On to bude prozkoumávat tam vzadu, ale semka se určitě dostane, jako ono. Akorát si musíme hejbnout. Tamhle je ještě nějaký lučišník a... Nevím, jestli jsem tady ještě někoho dalšího viděl. A vida, truhlička. Tak, vezmeme styk. Aj, bacha na něj. Už vyšel ven a vsadím se, že bude tady prudit. Tady ty krysy v podstatě můžeme odpařit. Takže oni tady žádný pak už nebudou. Oh. Jak tohle mohl vidět? Nebo slyšet? To si dělá srandu, ne? No tak tohle je průser. Kam pak šel? Jo, tamhle je nahoře. A jich právě potřeboval ten styk a zapálit tady... On jde sem. On sem určitě půjde. Nebo ne? Jo, teď bys to tam mohl zapálit, vůbec bych se nezlobil. No, zburcoval strážný, to není dobrý. Jako on tady bude procházet celou oblast, takže ve výsledku, až se dostane někam tam do zádu. Prej vstávej, ty ožralo, hned. Mně totiž přijde, že oni vždycky hlídkou tam, kde jste vy. Jo, nějakým způsobem. Sadím se, že jen co přelezu sem, tak tam ten s tou helmou tady bude prudit. Prober se, to jo. Aj, ale odsad se nedostanu. Killer je někde poblíž, to jo. Prach dělá hluk, ale... To nebylo dobrý, ani moudrý. A do pytle, už jde sem. Proto je dobrý zůstat stealth. Tamhle je klacek, ale jak se k němu dostat, no? Ježíš, kam šel? Přesně, tady nic nenajdeš, běž pryč. Tohle je slepá ulička. Kde je frajer? Tady. Takže to celý obejdu. Nebo se pokusím. Radši půjdu jinam, jo? No jasně, a samozřejmě půjde tam, kde jsou já, no. Jak jinak? Tady hodíme malej kraft. To je škoda, že já ho nemůžu nějak odstranit, no. Je otázka, jestli jinam je jako úplně někam do kšá, to by bylo fajn. Že jediný, co já teďka potřebuju, je dostat se tamhle k těm dveřím. Asi. Jo, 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 dobrý, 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 šéfí, kde pryč? here. I think we're safe now. You did great. What's wrong? Vaudin is somewhere in here. We did it. Those last months on the road. After all that happened in Guihan, Hugo was always worried that it would start all over again. But everything was so nice and quiet, and so I told him that maybe it was over, that the worst was behind. We all hoped it was. But what are we gonna tell him now? That the rats are back? That the bite has killed hundreds? And this new home that he likes is already dying. I'm not ready for this. No one could be ready for this. But soon we won't be alone in it anymore. We'll have the best alchemists by our side. Good? Good. Now look. A real order lodge. Wow. Not here. Let's get this Magister Vaudin to Hugo. That's an entrance hall. How do we get upstairs? I see no door. With these sorts of iron bells. Look, they bear planet symbols. And here, the sun sits in their center. The order of the planets is not right. How does the whole thing work? There are locks for a key under each bell. It's one big mechanism. But we don't have a key, so... I think the key makes each bell pivot. But your sling may do the trick. Let's try from the left. All right. From left to right, the correct order is Jupiter, Mars, the Sun, Venus, and Mercury. Jupiter's symbol looks like a Z, like for Zeus. Takže něco, co má zetko. That's it. Jupiter. What's next? To Jupiter's right is Mars, the god of war. It's a shield crossed by a spear. Spear, shield. Mars should be a circle with a line going through it. Mars, that's it. Venus is the first to the right of the sun. It's shaped like a necklace. Look for a circle with a line going down. I think this is Venus. The last one is Mercury, god of commerce. He carries a staff with two snakes intertwined. I'm done. That's all of them, I think. Yes. Oh, look! That wall's a door! It's so archaic! Good work. Let's go find this Magister. Takže hádanka vyřešená. Magister Vaudin? I'm Amicia de Rune. The daughter. That explains why those brutes downstairs are so quiet. The Order was quite impressed by the way you put down the Inquisition in Guihan. Well, I didn't have a choice. Not a choice. A calling. That of a carrier's protector. A what? A protector. Your function among the Order. Wait, I'm not. And you are? I'm Lucas. I'm an alchemist too. An apprentice. Does your Magister know you entitle yourself? Who cares? The macula's woken up again. My brother needs your help and the rats are already there. Control your flame, protector. Others are burned in it. Oh, Enyaka. Take my bag. Let's go see that carrier. Hledeme se nějaký ostrov. Že by. Magister Vaudin. Where is he? Upstairs. How are you doing? I'm scared. Hugo, this is Magister Vaudin. Hello. We should start immediately. I will need silence. Mother. I'll handle it. Třetí kapitola, krvavé břemeno. Lucas, come right now. Coming. I heard you go cry. What's going on? He didn't react well. He's having a seizure. What? Mother, you must stop this. We don't know this man. Amicia, this sort of thing was always likely. And this man is an exalted member of the most ancient college of alchemists that exists. The Order knows the macula. Hugo is not alone. I'm here. We need Nightshade as soon as possible to calm the tremors. There is a herbalist in the outskirts of the city. It's at the other end of the Butcher's district, at the edge of the forest. You'll see. Of course. I'm coming. I feel useless here anyway. Nebuď hubatá. Třetí kapitola, krvavé břemeno, jdi s Lucasem do řeznické čtvrti. Ale než se teda vydáme na další dobrodružství, no, spíš to tady ukončíme. Je na čase, tudíž se s vámi loučím. A u dalšího deštivého dílu z Plague Tale Requiem se budu těšit. Čau.